Пудингу, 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 пудингу. Что-то приехал. Принцесса. Obroti, neší. To je ta, vole, ropuchavý kokotí. No a vděj, žabá, prvně, takže žabíng. A dělej, a zaklekni na bobek a pak vyskoč. Řekni to. Proč? A vždycku udělá. Bing! Osy. Já bych chtěl vytáhnout, víte. Já ho nevidím. Já bych tak ke dnu neplavat. Taky? A kde tak byl? Hele, disko. Hardwell. Já ho nevidím. A hned za sebou. Zabíte, skok. Píň! Jak mi se to zvládne? Jo. Ty tam vypadáš jak pětiletej smrad. To se zase našral. Musíš taky... Já jsem našral. Musíš dal placáka. Tak? Tak bys si dal placáka. Já jsem našral. Do píči, ne? Tak. Co ti vyndáš? Co ti chceš dělat? Máš asi dělat matáč? Co? Máš. Jo, jdu dvě zaskočit. Dělej ty, já tady nemůžu skákat, ne? No má, je ta balíka. To není balík! Nejsi na poště, mladej! Na žovaru na křiště. Na křiště a udělá na vlasy. Jdi na tohle hásko. To prostré. Odpadu. Tak ty rozbíjí, ale. Jde posral, ne? Vy máte to prděláč na něj. No, tak jdi. Pojď, pojď. Vyklapila, tak kočím na něj. Koule. Aha, koule, koule. Ne. Ty kole, to bylo. Kuráku. Impotente. Strašim tě. Ty se ty na to zrká na bouky, jebila. Dělej Erko, dopředu! Ty buď zasranej. Já tím s tím bych se do análu. Já ti si myslím, pak si narozlo dvě dvě. Pobady. Pojď, pobady. Ahoj! Koko, ty otevři mi. Dělej, pojď mi otevři. Ne, Gáble, ještě šlo strát.